banku si běhali. Co ten dluh na tom kraji zaplatil? Nesplatil nic. My ty dva zápasy prodáme. Puslice se vždycky zakládaly na fair play. No možná právě proto nikdy nekopali kraj. Trapná komedie. Ty jsi takový venenoludlo! Co se stalo s těma penězma? Já na to hřiště v životě nepáchnu! V životě ne! Okresní přebor. Dnes ve 20:30 na Nova Action.